Vtipné. Řekni něco. Kamera frčí. Paní Šporová, chci projet. Jo, funguje to. Paní Šporová, chce mít projev. Já dávám půl minuty, přátelé, kamarádi. Kurva, co to je? Počkej, tě naladí. Tak. Spíňa, co to mají za vkus? Tam máš stejně volný, pičo. Dej čaj! Come on! Tam vzadu! Tam vzadu. Asi potlesk! Dešak, co děláš? To funguje. Vždycky do mídelce. Spíňa, zkus se čím? Co? Raz, dva, tři, rozhodčí. Přátelé, kamarádi. Takže, jo, zatleskáme ještě jednou. Přátelé, kamarádi. Jeď na 120. Chtěl bych vám za oba tři předsedy prasečáku popřát krásný nový rok a u této příležitosti bych chtěl poděkovat všem. No, ne všem, ne, počkat, všem ne. Všem, kteří mi v roce 2008 poslali nějaké maily. To znamená? Jmenovitě. Protože díky vaší dobrotě jsem přestal pít Coca-Colu, neboť se s ní čistí skvrny na WC. Už ani nechodím do kina, neboť se bojím, že si sednu na infikonovou jehlu. Co kecáš? No, už neparkuju ani v krytých parkovištích, neboť se bojím, že mi někdo daruje parfém, aby mě nadrogoval a znásilnil. Nic s vás nemůže. Všechny moje úspory jsem poslal na účet Amy Bruce, chudého dítěte, které čeká na transplantaci srdce, již alespoň posté. A zajímavé je, že od roku 1995 má stále 7 let. Můj mobil Nokia, který jsem měl dostat zadarmo, stále nepřišel. Ani lístky do Disneylandu. 21krát jsem přeložil oslavu svých narozenin, neboť stále čekám na donášku vína zdarma. A všichni mý přátelé se mnou nemluví. Je? No. To nebude těma mailama. No, to je jedno. Zapsal jsem své jméno na list s dalšími 3000 jmény na záchrannou veveřice z Mozambiku, která má každou chvíli vypnout, teda vyhnout. A je tak vzácná, že ještě nikdo neviděl. Jenom ty. Ale hlavně, To nebude Martina. hlavně znám již recept, jak najít Jo, to bylo dobré. Já si musím zajímavý, jo. No tady, znám již recept, jak najít spřízněnou duši. Ticho tam. Stačí napsat na papír, ticho. Stačí napsat jméno na papír, poškrábat si záda a přitom se točit ve směru hodinových ručiček kolem Renaulta. Uveď to. Ano. No. Ty máš pasatále. Tak pak taky tím, že jsem ty maily neodeslal, jsem měl mít neštěstí již přibližně 3000krát, být asi 67krát mrtvý, neboť jsem nikdy neodeslal ty maily dál a už vůbec ne do 24 hodin. 24 hodin. No,
Takže vám děkuju za všechny maily a krásný nový rok. Já jsem ještě úplně zapomněl, jelikož poslední bod programu je jako protože prasečák, no už vím, ne? Protože prasečák je multimediální prasečák, tak máme ticho, Nezví. protože máme živý přenos Odkud, z Václaváku. no, Mejdan roku z prasečák. Máme živý přenos z náměstí a už se ujme Dušan. Čeho se ujme? Neřekl. Dušan! Jo, omluvte případné technické problémy, protože to není jednoduchá záležitost. Už máme video, Zběl, už máme video. Už máme ale video. Davide, slyšíš nás? Vidíme Davide, kaleidoskop. slyšíš nás? Davide? Kaleidoskop. Halo? Ne, opravdu, teď je to opravdu živě. Davide? Ne, to je opravdu spojeno teď živě, jo. Davide, slyšíš nás? Halo, Davide? Ano, čau. Chci si zeptat, prdele, už vás nemám obraz. Nevadí, Davide, aspoň zvuk. Můžeš nám aspoň popsat na minutku, jak to tam na tom náměstí vypadá? Slyšíš nás? Jak to vypadá? Ahoj, ahoj. Ty vole, nevím, co pro lidi. Je tady ty vole sranda, kurva, pokazu tady video známých, ale takhle někam. No ne, chci se, když už mluvíš o těch známých, prosím tě, řekni nám, je tam někdo, kdo by z toho za zmínku, koho bys tady chtěl pozdravit, nebo no lidi, koho tady znají, někdo známý? Potkal jsem právě známých, chtěl jsem je tady dovést, aby jsme tady připomínali tady do Pračkánu. Ano. No ne, Davide, podívej se, vyslali jsme ti to z jednoho důvodu, abys nám vlastně vůbec nějak podal nějaký... No tak dobře. Vypadlo asi, Davide, tak ten ohňostroj není. A je tam ohňostroj, dobré je to. Zkusil to! To tady vypadá, je tady plno lidí, je to tady super, pak známý, pak dlouhá, známý, přestávka, pak známý, pak další přestávka a už odjedu nějak. Tak kde jsem to hodnal teďko? Já nevím vždycky co, ty vole. Normálně s tou mluvení jako úplně si od konce. Nemusíš ty to všechno vychrnout do sebe. Dělat hrozně rychle, normálně čas máme. Jde. No, já nevím, ty vole. Aha, no. Ne, ty vole. To všechno padá. Spojení, jo? A co spojení? Tak já budu teďko přemýšlet ještě. Chceš tady. Jste taky agent s toutou.